Dobré ráno, potkáváme se tady 9 hodin, už 51 dní. A počkáme, až se tady postupně všichni setkáme, mezi tím se představím, protože ti, kdo přichází, tak už mě většinou znáte. Vy, kdo se budete dívat poprvé, tak aspoň mě trochu poznáte. Jmenuji se Aneta Daňkovská, spolupracuji s kvantovou terapií už několik let a teďka aktuálně pracujeme na 5denním workshopu, který probíhá asi 4x do roka. A je to čistící workshop nebo kurz, při kterém se na všech rovinách setkáte se svýma blokama, se svýma nespracovanýma věcma nebo programama z dětství, které považujete za realitu. A vlastně je vyčistíte. Kdybyste chtěli vědět víc, tak se klidně ptejte, pište do komentářů. Nechci to tady teďka zahlcovat. Další věc, při který se můžeme třeba potkat osobně s dětma, je dětský tábor. Vidím tady už některé děti. Ahoj, zdravím Karin, která je tady snad každý den. A mám z toho radost, že se můžeme potkat aspoň takhle. A těším se na léto, kde se potkáme osobně i s dalšíma dětma. Tak to je dětský tábor, při kterým si děti můžou nacházet svoje sny a pracovat na nich krok po kroku, jak na své psychické rovině, aby vlastně neměli strach z toho, že se to nesplní a tak dále, a měli dělat konkrétní kroky k tomu, aby se to splnilo. A potom ještě se setkáváme na takové, to už je tradice, na takové větší akci, která se jmenuje Kvantový kemp. Tam se schází okolo 70, někdy i víc lidí. Každý si vlastně, podobně jako na festivalu, vybírá program, protože těch programů jede zároveň víc. Někdo jde na meditaci, někdo jde na ženský kruhy, někdo se zabývá nějakou tvořivou činností, někdo se jenom tak povídá se skupinou lidí, kteří jsou na stejné vlně, někdo si jde zabubnovat na šamanský bubny. Je to opravdu hodně pestrý program. Děti tam mají program zvlášť, který vždycky připravuju já a částečně ho tam s nima doprovázím, plus další lidi z mýho týmu, s dětma jsou vlastně pořád. A je to moc hezká akce na krásných pár dnů, kde se takhle můžeme potkat, a já tam letos budu dělat potní chýši, na kterou se hodně těším, protože je to krásná medicína, za kterou jsem vděčná vždycky, když ji můžu absolvovat nebo předávat. A co se týká mých dalších aktivit, které nejsou spojené s kvantovkou, tak je to akce, většina z vás už víte, Jsem s lesem. Kdybyste chtěli vědět víc, tak se zase můžete ptát do zpráv. Je to akce, kdy přespáváme v lese s minimem věcí, co nejvíc napojeni na sebe a na přírodu, ve které zrovna se vyskytujeme. A další projekt, už dlouhodobý, na kterém pracuji taky už pár let, je svobodná škola, škola Sadbury, ve které pracuji, setkávám se s dětma každý den v běžném režimu, teď ne zrovna. Takže to jsou informace o mně pro ty, kteří mě ještě neznáte a rozkliknete to třeba později tohoto video. Jinak vidím tady známé tváře, které mě znají. Zdravím Zuzku, kterou jsem už hodně dlouho neviděla. Zdravím moji mámu, zdravím Ivetu, Jana, Pavla Berana. Jste tady příjemná skupina. Někteří z vás už jste byli i na kempu, takže víte, o co jde, když tady o tom povídám. Tak jo, pojďme teďka sem, jak vlastně už cvičíme. Já jsem to propočítala, máme dneska 51. cvičení. A to by mělo vycházet, že je to vlastně 7, protože vždycky cvičíme 3 dny nějakou sestavu, takže to vychází, že už jsme 17x proměnili sestavu. To je docela dost, už máte 17 různých návodů, jak si zpestřit ráno, jak si zpevnit tělo, jak pracovat na své imunitě. To je docela už velká podpora. A můžete se k ní vracet, což mi přijde skvělý, že tady ty online věci můžou vlastně čekat na rozkliknutí klidně pár let a můžete se k ní vracet. Takže už 17 různých sestav. Úžasný. Vy jste úžasný, že pokračujete,
a že s tím pracujete dál a že si to nějakým způsobem osvojujete. Někteří z vás si prostě nějakou sestavu vzali už za svou a jedete ji každý ráno, třeba orgánovku boží, nebo někdo děláte 5 tibetanů, který taky moc doporučuju, taky skvělý. Někdo už máte nějaká svoje zajetá cvičení a ještě to kombinujete s tímhle, taky skvělý, paráda, mám fakt radost, že se takhle podporujeme. Dává mi to velký smysl a pojďme teďka k otužování, protože už někteří z vás se 50krát přiměli k tomu vlíst do studené sprchy a osvěžit si takhle nový den v 50 dní. To je 51. byla první challenge, kterou ten první den byla první challenge, takže potom předpokládám, že někteří postupně přibývali. Takže to je taky boží, to je prostě paráda, že už takovou dobu někdo z vás je tak, když se na vaší rodině sdílel zajímavý a vtipný link, že skočil při procházce do nějakého přírodního vodního zdroje, že se jmenuje tato paní, slíkla se, vlezla do vody a vylezla a že rodina byla dost udivená, ale nějak to nechápali, ale jako normálně to proběhlo. A co se pak děje v hlavách lidí, kteří se s tím setkávají poprvé? Přemýšlí nad tím, říkáš si, jak to může dokázat, teď je to studený. A postupně třeba i k ním dojde ta poslední vlnka, která udělá břink a zkusej to taky a zjistěj, co to přináší. A tohleto zjištění je nejlepší učitel, to nás potom vede dál, to nás potom táhne. Takže pojďme to tímhle způsobem dělat, pojďme inspirovat. Bez toho, aniž bychom někoho přesvědčovali. Prostě to jenom dělejme. Prostě to jenom dělejme. Možná popisujeme, jak se u toho cítíme. Nikoho nepřesvědčujme. Každý si na to přijde sám. Je to o dost přirozenější. Tak, to máme otužování. Včerejší challenge byla jednoduchá. Pít vodu, čistou vodu. Případně si nějakým způsobem aktivovat nějakýma informacema, že si napíšete na papír informaci, že něco konkrétně chcete do těla dodat a skrze tu vodu to prostě přijímat. Protože informace je všemocná, stejně jako naše tělo reaguje na informace, protože je z informací vlastně složený. Genetická informace je taky informace, takže přepisovat složení vody prostě nějakým způsobem funguje. Vědci, někteří se to snaží prozkoumávat, jak je to možné, ale nějakým způsobem to funguje. Já vědec nejsem, takže vám to nevysvětlím, ale mám s tím dobrou zkušenost. Tak, takže to je pití vody a zajímá mě, jestli jste si u toho třeba uvědomili nějaký aha, toho, když pijete jenom vodu, když si dneska řeknete kakao, dneska ne, kávu, dneska ne, Coca-Colu ne, děkuji, víno ne, děkuji. A dám si sklenku, druhou skleničku, třetí, pátou. A tak asi 2,5 litru piju. Můžete si u toho uvědomit, jak je to vlastně prostý mechanismus do tohohle toho našeho biologického nosítka na duši, do tady té biologické schránky vlastně prolévat to vodou a krásně to tělo pročišťuje. Je to podobně jako když, to teďka hodně zjednodušuju, podobně jako když máte dobrý auto, ale jete do toho čistý benzín bez nějakých aditiv například. To prostě jenom prochází, zároveň promazává, stejně je to s vodou. Tak a dneska pokračujeme s vodou při challenge. Protože mně přijde téma vody fakt hodně široký, nevyčerpatelný a dneska zní challenge. Posaďte se k nějakému přírodnímu zdroji vody a kdykoliv budete mít čas na pár minut klidně jenom a vnímejte ten život, který ta voda vlastně přináší. Já jsem teď před 2 dníma byla na procházce, tady je taková síť rybníků. A je to neuvěřitelné, kolik živých bytostí se tam najednou v jeden moment vyskytovalo. Od labutí až po ty nejmenší nějaký muňky a komáry, kterých tam byly stovky tisíce. A všechny potřebují k životu tenhle ten zdroj vody.
A takže pojďme se na tu vodu dívat jako na zdroj života dneska. Jako na zdroj života nejenom pro nás, našeho života, ale celkově, že jste z toho rodili, že žáby potřebují vodu, jako tu vnější vodu pro rozmnožování a tak dále, spoustu dalších jiných živočichů, který můžete zkusit dneska u nějakého vodního zdroje nasát a nějakým způsobem načerpat. Takže budu ráda za vaše reakce, možná, že to znáte a děláte, pro někoho to bude překvapivý, jak je tam živo, obzvlášť teďka na jaře. Tak, takže to je dnešní challenge a pojďme se společně naladit. Dneska nás čeká nová sestava, budou tam jednodušší i složitější prvky. Pro fančmekry dneska mám připravený i přípravu stoje na hlavě. Ale nemusíte se toho lekat, bude to prostě jenom pro ty, kdo to chtějí zkusit, ostatní můžou jenom pozorovat. Je to jen taková třešnička na dortu, protože už se blížíme k takovému jako finálnímu setkávání. A čeká nás teďka posilování zase celého organismu, celého našeho globálního prostoru, ve kterém žijeme, od té fyzické roviny až po tu mentální, emoční a duchovní. Tak jo, pojďme na aktivaci. Dáme si aktivaci obličeje, dáme si aktivaci vlasové pokožky, hlavy, hrudi a rukou. A potom vás poprosím, abyste si přinesli nějaký příjemný olej. Já tady mám zrovna kokosový olej s čokoládou. To je mňamka, nebudeme to jíst, ale budeme si masírovat důkladně chodidla, plosky, nohy. Takže si teďka rychle odskočte pro cokoliv. Může to být klidně obyčejný olivový olej. Stačí pár kapek, abyste si mohli... aby vám to pěkně klouzalo po té kůži, aby vám to nedřelo, abyste mohli dělat plynulý pohyby po té pokožce. Takže skočte si pro olej a pojďme začít. Začneme obličejem. Pak budeme důkladně sahat na nohy, takže se hodí prvně za čtyři a potom přijít k nohám. Takže jdeme. Klasiku. Začínáme u čela. Přejdeme na obočí. Mezi obočím, mezi očima. Okolo křídel nosu. Tváře. Nad rtem, pod rtem. Brada a oblasti okolo úst. Okolo uší uděláme vidličky. Pod očima i nad očima přes víčka. Uši. Projedeme labirint ucha. Zašpuntuju, odšpuntuju. Přejdeme na pokožku hlavy, tam, kde nám rostou vlasy. Jako kdyby jsme si myli vlasy, takový drbání podobný to je. A masáž
krku, tam, kam dosáhnu. Ramena. A přejedu tak jako tělo všeobecně a teď se budeme zaměřovat na ta chodidla. Takže nabereme trochu oleje. Takhle mě zase nevidíte celou. To naštelujeme. Tak, trochu oleje. Kokosový olej se rozpouští až při teplotě vyšší než je 20, asi 2 stupňů, takže se na rukách krásně rozpustí. A prvně si to celé chodidlo, včetně nártů, ze všech stran pomažu. Přidám si tolik, kolik potřebuju, aby mi to opravdu krásně v té pokožce klouzalo. Tak. A začneme u prstů. Budeme vytahovat prsty. Může nám to tam trochu křupnout. Můžeme si je vzít takhle mezi... Co to je za prsty? Prostředníček a ukazováček. Promasírujeme tuto oblast. Můžeme projet takhle mezi prstama a chytit se. Jako kdybychom se drželi za ruku s někým, tak stejně se můžeme držet za nohu. Pojďme, uděláme si takovou pěstičku a těma kloubama takhle celou tu podélnou klembu projedeme. Ještě promačkáme takovým způsobem krouživým palcema od vrchu až k patě. A ještě od paty nahoru. Zastavíme se tady u toho měkkýho. To je vlastně oblast našeho břicha. A přejdeme zpátky nahoru. A ještě trochu vyštímeme. A pojďme ještě takhle, jak nám rostou ty kosti vlastně ke každému prstu. Tak je od sebe takhle pohýbeme, aby to tam nebylo zatuhlý. Tak. A ještě okolo kotníku. Z obou dvou stran. Poplácáme. A druhá nožka. Takže zase naolejujeme. Začneme prstama. Promasírujeme tady ty bříška pod prstama. Promasírujeme mezi prstama. Tam vlastně je to masáž obou strana. Masírujeme vlastně zároveň ruku i nohu. Tak.
vezmeme pěstičku a kloubama pořádně promasírujeme. Masáž nohou je výborná, protože vlastně ovlivňujeme celé tělo. Je to vlastně reflexní masáž, protože tam jsou zakončení všech orgánů v našem těle, všech systémů. A i když nejste profesionálové, tak vlastně tam nejde nic zkazit. Tam vlastně každá masáž nějakým způsobem příjemně aktivuje, takže toho se nemusíte bát a můžete praktikovat každý za sebe sám. Tak. Ještě kroužení až k patě. Ždímání až ke kotníkům promažeme. Poplácáme. Tak a hotovo. Můžeme se do něčeho mírně utřít, aby jsme si nezamastili zbytečně věci okolo sebe. Stačí ten olej jenom na těch nohách a to už se vsáklo, to, co bylo potřeba. A jdeme na dechové cvičení. Při dechovém cvičení se prvně zhluboka dáme si to dechové cvičení, kde se zhluboka nadechneme. Do deseti napočítáme na zádrž dechu, vydechneme a do deseti napočítáme na další zádrž dechu. Takže pojďme na to. Hluboký nádech. Takový rychlý aktivační cvičení a pojďme na další aktivaci, prudké vydechování nosem, při kterém budeme potřebovat pročištěný nos. A pojďme na to. Můžete jet svoje počty tak, jak jste zvyklí, nebo trošku navyšovat. Maximum dáme asi 200 pro ty, co už jedou fakt pravidelně. Já budu cvičit 130. Kdo chcete, tak jste v začátcích nebo postupujete pomalej, vůbec nevadí. Dejte si třeba 10, 10, 10 nebo 30, 30, 30. Vždycky s nějakou přestávkou. Jo? Takže jdeme na to. Rovná záda tak, jak chceš, aby si měl rovný běžně, protože zapojuješ všechny tyhle ty svaly, které drží pozici těla, zároveň jsou to dechové svaly a pojďme na to. Takže zhluboka nádech.
volně dýchám, nechám na sebe působit účinky cvičení. A použijeme ještě nádech Shodhanu, takže propojíme prsty s čelem, ukazovák a prostředník a střídavě ucpáváme pravou a levou nosní dírku. Začínáme nádech pravou. A výdech levou. Nádech levou. A výdech pravou. Stále výdech a nádech každou dírkou, přesně v tomhle pořadí. Ještě chvíli pokračujte, jak tomu zase doplní účinky. Právě teď propojuješ pravou a levou mozkovou hemisféru. Právě teď podporuješ imunitu horních a dolních cest dýchacích. Právě teď pročišťuješ energetické a nervové dráhy v těle. Právě teď kultivuješ svoji energii. Právě teď taky podporuješ rovnováhu mezi mužským a ženským principem v tobě. Ještě chvíli pokračujeme. Pomaličku vydechneme zase pravou nosní dírkou, aby to bylo v rovnováze. Začínali jsme nádechem, končíme výdechem a pak už dýcháme volně. A teďka nás čeká sestava cvičení, kterou jsem pro vás zase dneska připravila. Je to, když je pojmenuji, některý z nich znáte, je to kočka. Potom budeme pracovat s páteří s bočníma úklonama, ale ne ve stoje, tak jak znáte, ale v sedě. Potom budeme krásně pracovat zase s pravou a levou mozkovou hemisférou. Budeme cvičit rukama a nohama zároveň opačné pohyby, takže to může být zajímavé pro propojování mozkových hemisfér. A potom dva cviky ve stoje a potom, jak jsem slibovala, nácvik stoje na hlavě, ale nemusíte se bát, nemusíte se stavět na hlavu nikdo. Bude to jenom doporučení, taková perlička. Potom si dáme zase katu praná. Takže pojďme na kočku. Kočku známe. Začínáme v sedě na patách. S nádechem jdeme vzhůru. Kočka je výborný cvičení vždycky na začátek, protože krásně protáhne celá záda. A nemusíte mít pak obavy, že při nějakých složitějších cvikách byste si natáhli záda, protože je máte už krásně rovnoměrně protažena. Jinak kočka je výborná pro posilování pánevního dna. Podporuje trávení. Pro ženy, které mají problematickou menstruaci, tak sklidňuje nepříjemné dopady té menstruace, je proti bolestivé menstruaci.
A samozřejmě toto cvičení také prohlubuje dech. Naposledy. A s nádechem jdeme vzhůru a povolím. Posadíme se s nataženými nohami před sebou. Dáme ruce v týl. A s výdechem, jako kdyby trup byl mezi dvěmi deskami, přecházíme na jednu stranu výdech. Nádech na střed. A výdech na druhou stranu. Zůstáváme sedět na hýždích rovnoměrně, stejně, nikam nic se nám nenadzvedává. Krásně pracujeme s hrudní páteří, s krční páteří a se svaly na bokách, jak zádovými, tak břišními. Dokončíme, aby jsme zacvičili stejně krát na každou stranu. A povolíme. Ještě k tomuhle tomu cviku patří, že to protáhneme ten pohyb, takže půjdeme opřením o dlaň, opřením o předloktí a přes ucho vytáhneme ruku vodorovně nad podložkou, nad uchem, nad hlavou. S nádechem zpátky a s výdechem na druhou stranu. A ještě na každou stranu zopakujeme. Povolíme. Zůstaneme sedět s nataženýma nohama před sebou a prvně se opřeme rukama za zády a jenom jednoduše zopakujeme to, co už známe. Zatnu prsty, povolím prsty, udělám vějířek, povolím, zatnu prsty. Jo? Není to propínání špičky, je to zatínání prstů a rozšiřování prstů od sebe, co nejvíc od sebe. Vždycky mezi tím udělám pauzu. Ještě si procvičíme nárty, takže protáhnu nárty úplně špičky. Propnu paty v souladu s dechem, s výdechem jdu do nártu natažených. S nádechem propínám paty. Výborně, to nám jde dobře. A teďka budeme cvičit zvlášť s pažema. Dáme paže před sebe, dlaněma před sebe a půjdeme tímto způsobem. Vlastně probíhá rotace od ramene až k dlaním.
výborně, povolím. A teď propojíme nohy a ruce. Dáme ruce stejně jako předtím. A teď půjdeme, a pozor, pozorně poslouchejte, půjdeme, toto je propínání ruky, toto je propínání jakoby paty, jo? Představíme si, že když udělám toto, tak vždycky propínám nárty a propínám zároveň ruce, propínám paty, propínám zároveň karpální tunel, tady tu oblast. A teď půjdeme střídavě opačně, to znamená pravou rukou a levou nohou propínám nárt a obráceně pravou nohou a levou rukou propínám patu. A vystřídám a takhle několikrát vyzkoušíme. A už propojujeme krásně mozkový hemisféry. Výborně, zastav. Kdyby to nešlo, pust si video znovu. A pokračujeme dál. Teďka půjde naraz pravá ruka a pravá noha. A levá ruka a levá noha. Výborně, určitě nám to jde všem dobře. Tak a teď půjdou ruce opačně než nohy. Takže propínáš patu takzvaně a nohy propínáš patu. Výborně. A ještě pro propojení mozkových hemisfér skřížím ruce a chytnu se pravou rukou levého palce a levou rukou pravého palce. Super. Tak, pokračujeme dál, postavíme se. Zakořeníme nohama do země, máme podsazenou pánev, páteř směřuje krásně vzhůru. Přejdeme na levou nohu a pravou nohou jdeme vzhůru a přitahujeme koleno k břichu. Chvilku setrváme, prodýcháme. Pokud by nešlo udržet rovnováhu, zopakuj několikrát. Při tomto cvičení krásně protahujeme stehna, jíždě, třísla, kyčle, koleno. A zároveň podporujeme trávení. A vystřídáme nohu. Je to vlastně podobné cvičení, které znáte v leže. Akorát u toho nepřitahujeme hlavu ke koleni, je to hlavně o těch nohách a hlavně o masáži břicha. Takže pojďme ještě jednou. Stojím rovně tak, jak to jde. A povolím. A druhá noha. Výborně. Další cvik, velmi jednoduchý a velmi aktivační. S nádechem jdu do protažení rukou, vůbec se nedotýkají, jsou vedle sebe. Bohužel nemám víc místa, abyste to viděli celé. A pojďme ještě na špičky. A zadržíme dech a povolím. A ještě jednou, hlubší nádech, delší dobu zadržím dech. A naposledy. A povolím.
Tak a teďka většina se můžete posadit a chvilku koukat, nebo můžete už začít cvičit katupranám a dáte si ho víckrát než já tady. A pro ty, kdo chtějí, tak si zacvičíme jednoduchý cvik, kde se budeme dotýkat hlavou země, nebude to stoj na hlavě, ale bude to přípravný cvik. A v neděli si ukážeme a vyzkoušíme, jak na to úplně. Teďka se na to budeme připravovat. Takže pojďme. Posadíme se na stehna a na paty. S nádechem jdeme vzhůru jako při kočce, ale už máme připravené prsty u nohou. Opřu se rukama o podložku. Tady, kde cítím pevnou kost, kde cítím takovou plošinku, tam se hlavou opřu a vzepřu se nohama. A chvilku vydržím. A pomaličku zpátky. A povolím. A ještě jednou, tentokrát to bude ještě zajímavější, uděláme další variantu. Připojím hlavu, zvednu se a jednu ruku dám za záda a druhou. A zpátky. Tímhle způsobem se dá trénovat. Stačí u toho zůstat vždycky jenom krátce ze začátku, pokud se vám třeba motá hlava nebo cítíte, že ta krev se tam navoluje moc rychle, tak stačí opravdu krátce a tím nácvikem, tím tréninkem se postupně zlepšuje ta výměna krve a všechno se to tam krásně prošťouchne a pak to funguje příjemně, bez jakýchkoliv divných pocitů. Pojďme teďka na katupranám. Dáme si ho jednou, s nádechem. Pídělka. Kobra. Hora. Sportovec. Vítěz. Předklon. Nádech, záklon. Výdech, předklon, nádech, sportovec a vítěz, výdech, hora, nádech, kobra, výdělka, zádrž dechu, výdech, zajíc, nádech, vzhůru a výdech na střed. Chvilku na sebe nechte ještě působit cvičení a pomaličku už se posaďte do pozice, ve které máte rovná záda, ve které se vám dobře sedí a společně se zase napojíme všichni dohromady na náš společný prostor, ve kterým žijeme, ve kterým se vznáší naše planeta. A společně se zaměříme na zdroji, který je vně nás i v nás. Takže my jsme zdrojem, jsme součástí zdroje a zdroje přesto okolo, všude. Takže se pojďme na tuhletu vizualizaci soustředit, propojíme palce, ukazováky a dáme si třikrát om. Oh.
ještě prohřát leně, v rychlosti procvičit oči. Směrem vzhůru, dolů, několikrát prostřídej. Doprava, doleva. Zakroužit. Na druhou stranu. Výrazně zamrkej, oddal dlaně a máš tady krásný den před sebou. Děkuju za to, že jsme tady zase spolu mohli cvičit. Těším se zítra, zase budeme nacvičovat stoj na hlavě, kdo chcete. A užijte si dnešní den, užijte si dnešní výzvu strávení pár chvil u vodního přírodního zdroje. A namaste.